Ahoj, můžete na chvíli zastavit? Ahoj. Já jsem Adam, jsem fotograf a fotím zajímavý lidi na ulici, tak jo, jestli máš chvíli, jestli tě můžu udělat dobrou fotku. Vidím, že mi nikam neutečeš, takže... No, ale já nejsem jako žádná modelka, já jsem, jako, no, nejsem fotogenická. Tak... Ale vypadáš zajímavě, myslím, že na té fotce bys mohla vypadat dobře. No tak jo. Jo. Tak, jo. Tak jdem na to. Jo, jestli si můžeš také stoupnout k té zdi. Tak a bradu dolů. A koukni na mě. Paráda. Je tam jsi toho tuna. Poslal bys mi ty fotky? Jo, určitě.